Velká modrá díra. Potápěči a šnorchlisté se již desítky let plaví po povrchových vodách a prozkoumávají, co leží za temnotou. Po desetiletí byla Velká modrá díra jednou z nejslavnějších podmořských záhad na Zemi. Potápěči prozkoumali její horní stěny, vědci zkoumali její hlubiny ochuzené o kyslík a fotografové z výšky zachytili její dokonalý tmavý kruh. Ty nejhlubší části však zůstávaly skryté pod temnotou, toxickou vodou a tichem. Poté dorazila moderní expedice s ponorkami a sonarem s vysokým rozlišením, aby vytvořila první kompletní 3D mapu této propadliny. To, co objevili poblíž dna, nebyla jen geologie. Na místě, kde by se téměř nic nemělo pohybovat, přežít ani zanechat stopu, se objevily neobvyklé stopy a podivné útvary. Abychom pochopili, proč tyto objevy výzkumníky šokovaly, musíme nejprve porozumět místu, kde byly nalezeny. Velká modrá díra, geologický zázrak pod mořem. Velká modrá díra leží u pobřeží Belize jako temné oko v Karibiku, obklopená tyrkysovou vodou a korálovými útesy. Z výšky vypadá téměř dokonale, jako obrovský kruhový otvor v moři. Pod touto klidnou hladinou se však skrývá jeden z nejpozoruhodnějších geologických útvarů na Zemi. Není to jen díra v oceánském dně, jsou to pozůstatky dávného světa, který kdysi vyčníval nad hladinu moře. Během doby ledové, kdy byla hladina moří mnohem nižší než dnes, dešťová voda vyhloubila vápenec a vytvořila suchý jeskyní systém plný komor, tunelů a vysutých útvarů. Poté se klima změnilo, led roztál, oceány stouply a jeskyní systém byl zaplaven. Postupem času se jeho části zřítily a byly uzavřeny pod mořem. Tato historie činí z modré díry víc než jen slavnou potápěčskou lokalitu. Je to zachovaný záznam dávných klimatických změn, stoupajících oceánů a geologických pohybů. Výzkumníci věděli, že spodní hloubky jsou ochuzené o kyslík a plné toxického syrovodíku, ale nikdo nevěděl, zda je dno skutečně tak bez života, jak věda předpokládala. Mise, která se vrátila po půl století. V roce 1971 prozkoumal Jacques Cousteau Velkou modrou díru a potvrdil, že toto místo je ještě podivnější, než se zdá z výšky. Blízko hladiny bylo světlo, korály, ryby a pohyb. Ale hlouběji se voda zcela změnila. Stala se ochuzenou o kyslík, toxickou a nepřátelskou vůči všemu, co potřebuje dýchat. Cousteauova expedice odhalila dva světy uvnitř téhož útvaru. Horní část modré díry stále patřila živému oceánu, spodní část modré díry patřila temnotě, jedu a tichu. Nejhlubší vrstvy však zůstaly z velké části nezmapované, protože tehdejší technologie je nedokázala plně odhalit. Po téměř 50 let zůstávalo dno prázdným místem na mapě oceánské vědy. Výzkumníci věděli, že propadlina byla kdysi souší a obsahovala toxickou spodní vrstvu. Nikdo však nezachytil její úplný tvar ve vysokém 3D rozlišení, od okraje až po dno. V roce 2018 se to změnilo. Nový tým se vrátil s ponorkami, sonarovými systémy a mapovacími nástroji natolik přesnými, že dokázali proměnit zvuk ve strukturu. Nebyl to turistický ponor. Byla to technická mise s cílem odstranit temnotu, odstranit dohady a konečně spatřit, jak Velká modrá díra vypadá od vrcholu až ke dnu. Sestup do skryté historie Země. Sestup začal klidně. Sluneční světlo následovalo ponorku pod hladinu, lámalo se ve vodě a s každým metrem sláblo. Z výšky vypadala modrá díra hladká a kruhová. Uvnitř tato iluze zmizela. Stěny byly zubaté, nerovné, terasovité a hluboce zjizvené. Obrazovky sonaru ukazovaly propadlinu mnohem složitější, než se očekávalo. Některé části se rozšiřovaly směrem ven, zatímco jiné se zužovaly dovnitř a vytvářely římsy a převisy, které nikdy předtím nebyly zmapovány s takovou přesností. Temnota se pomalu měnila v trojrozměrný model. Pak se objevily krápníky. Visely z vápencových stěn jako zmrzlá kopí, některé delší než 40 stop. Jejich přítomnost změnila význam celé výpravy, protože krápníky nemohou vznikat pod vodou. Vyžadují vzduch, kapající vodu bohatou na minerály a dlouhá období suchých jeskyních podmínek. Tým nesestupoval pouze do vody, sestupoval skrz utopený svět. Jak se sonar zpřesňoval, některé krápníky se zdály být nakloněné až o 12 stupňů. To naznačovalo, že se jeskyně posunula až poté, co tyto útvary vyrostly. Modrá díra nebyla neměnná, byla geologickým svědkem. Dávná pobřeží pod vodou. Jak ponorka pokračovala do větších hloubek, objevovaly se v různých úrovních ploché římsy, které obepínaly vnitřek propadliny jako prstence. Nebyly to náhodné police, byla to dávná pobřeží, vyhloubená v obdobích, kdy se stoupání mořské hladiny na čas zastavilo.
Každá římsa označovala okamžik, kdy oceán setrval dostatečně dlouho na jedné úrovni, aby vyryl hranici do vápence. Modrá díra zaznamenala zaplavování jeskyního systému krok za krokem. Byla klimatickým archivem. Pod přibližně 300 stopami se však charakter ponoru zcela změnil. Chemická měření se změnila, viditelnost se zhoršila. Voda před ponorkou se stala kalnou a podivnou. Ponorka dosáhla hranice, před kterou Cousteau varoval už před desetiletími. Právě zde se modrá díra přestala chovat jako zatopená jeskyně a stala se něčím mnohem nebezpečnějším. Toxická vrstva, která uchovává smrt. V hloubce kolem 300 stop vstoupily ponorky do vrstvy syrovodíku. Na kamerách vypadala jako žlutozelený mrak zavěšený pod vodou. Světla do něj zasáhla a téměř okamžitě pohasla. Viditelnost se zhroutila. Nad touto vrstvou mohl život ještě existovat. Pod ní kyslík mizel. Syrovodík je toxický pro většinu forem života a uvnitř modré díry vytváří chemickou bariéru. Bez kyslíku mizí mrchožrouti a bakterie nemohou rozkládat organickou hmotu běžným způsobem. Cokoliv klesne pod tuto hranici, se nerozkládá normálně, zůstává zachováno. Když ponorka prorazila toxický mrak a objevilo se mořské dno, byl to mrazivý pohled. Dno bylo pokryto ulitami křídlatek rozesetými po sedimentu na všechny strany. Některé ležely ve shlucích, jiné spočívaly osamoceně, nedotčené a neporušené. Nebyly to fosilie. Byly to pozůstatky živočichů, kteří sklouzli do vody, ve které nemohli přežít. Jak světla přejížděla po dně, objevovaly se další pozůstatky. Ryby, korýši, úlomky korálů a další známky života, které pronikly do nesprávné vrstvy a už nikdy neunikly. Nebyly zde žádné stopy po kousnutí, žádné známky mrchožroutů ani běžného rozkladu. Smrt zde nevedla k rozkladu, vedla k zachování. Poté tým spatřil moderní předměty, včetně plastové lahve a ztracené kamery GoPro. Nejznepokojivější objevy však byly lidské. Tým nalezl ostatky 2 potápěčů, kteří zmizeli před lety. Jejich přítomnost potvrdila to, co už prostředí jasně naznačovalo. Velká modrá díra neodpouští chyby. Přesto, jakkoliv bylo toto podmořské pohřebiště znepokojivé, nebyl to objev, který změnil průběh mise. Sonar zachytil něco jiného. Stopy na mořském dně, které by neměly existovat. Na dně modré díry tým očekával plochou pánev s nehybným sedimentem. V mrtvé zóně bez kyslíku by neměl existovat žádný pohyb, žádné narušení ani žádný aktivní život. Sonarová mapa však ukázala linie. Zpočátku tým předpokládal chybu, sonarový artefakt, softwarovou chybu, zkreslení způsobené tlakem nebo rušení toxickou vrstvou nad nimi. Data byla znovu kalibrována a zpracována, stopy zůstaly. Jemným sedimentem se táhly zakřivené dráhy, smyčkovité otisky a překrývající se cesty. Nevypadaly jako obyčejné praskliny, sesuvy kamenů ani stopy po dopadech trosek. Vypadaly, jako by se po mořském dně pohybovalo něco z vlastní hmotností. Zjevná vysvětlení selhávala. Ponorky nepřistály na dně, proud od jejich pohonu by sediment rozptýlil do stran a padající kameny by zanechaly nárazové stopy, nikoli dlouhé smyčkovité dráhy. Dalším zvažovaným vysvětlením byly proudy, ale ani to se nezdálo pravděpodobné. Pod vrstvou syrovodíku měla být voda téměř nehybná. Kyslík chyběl, cirkulace byla slabá. Přesto byly stopy zřetelné. Některé křížily starší otisky, jiné se stáčely sami do sebe. To vyvolalo otázku, kterou si nikdo nechtěl položit. Mohlo tam dole být něco živého? Z biologického hlediska se odpověď zdála nemožná. Složité organismy potřebují kyslík, energii a stabilní podmínky. Spodní část modré díry nenabízela nic z toho. Mikroorganismy mohou přežít v extrémních prostředích, ale nevytvářejí smyčkovité stopy v sedimentu. Pokud tedy za nimi nestál život, muselo za nimi být něco jiného. Mechanismus, který záhadu ještě prohloubil. Po návratu na výzkumnou loď už nebylo možné 3D mapu ignorovat. Stopy bylo možné otáčet, měřit, zvětšovat a porovnávat. Čím důkladněji je tým zkoumal, tím méně připomínali náhodný šum. Nejprve byla zvažována biologie, protože extremofilní organismy už vědce v minulosti nejednou překvapily. Mikroorganismy však nezanechávají hluboké zakřivené otisky a žádný známý větší organismus by v této bezkyslíkaté chemické vrstvě nepřežil. Na řadu přišla geologie, úniky plynů, pomalé pohyby sedimentu, uvolňování tlaku a hustotní proudy. Poté se objevilo možné vysvětlení. Stopy mohly být vytvořeny pomalu se pohybujícími hustotními proudy uvnitř propadliny. Modrá díra se z výšky zdá klidná, ale není úplně izolovaná od vnějších sil. Přílivy, bouře, změny tlaku a vzdálená seismická aktivita mohou do systému přenášet energii.
Když tato energie dosáhne husté vrstvy syrovodíku, toxická voda se může dát do pohybu. Protože je tato voda těžší a ochuzená o kyslík, může se sesouvat dolů jako pomalá podvodní lavina. Místo aby proudila jako běžný proud, plazí se pod ně, tlačí do sedimentu, sleduje nižší místa a vleče s sebou materiál. Opakované sesuvy mohly sledovat stejné obrysy, prohlubovat staré stopy a vytvářet překrývající se dráhy. Po mořském dně se nepohyboval žádný živý tvor. Přetvářela ho chemie, tlak a gravitace. Nejhlubší část modré díry nebyla aktivní životem, ale byla aktivní pohybem. Cokoliv vstoupilo do této spodní zóny, mohlo být pohřbeno, zasypáno a zachováno. Modrá díra nikdy nespala. Ponor v roce 2018 neodhalil na dně velké modré díry žádnou příšeru. Odhalil něco chladnějšího. Nebezpečí nepředstavoval neznámý tvor. Byl to systém, který nepotřebuje život, myšlení, hlad ani úmysl. Modrá díra je mechanismus tvořený dávným kamenem, toxickou vodou, tlakem, chemií a časem. Právě to činilo nalezené stopy tak znepokojivými. Dokazovali, že nejhlubší část modré díry nebyla hladká, nečinná ani dokončená. Stále se měnila pod vrstvou, kde by život neměl existovat. Pohřebiště na dně nevzniklo záměrně. Ulity, trosky, ztracené vybavení i lidská těla vstoupily do systému, který nic nerozkládá. Uvězňuje je. Mise začala jako pokus dokončit příběh, který Jacques Cousteau zahájil před desítkami let. Místo toho ukázala, že tento příběh nikdy neskončil. Modrá díra byla skrytým systémem, který stále pracoval ve tmě. A nejděsivějším objevem nebylo to, že tam dole něco žilo. Bylo jim to, že se tam dole něco mohlo pohybovat, aniž by to bylo živé.